Dobrý den, vítám vás u dnešní epizody. Máme tady 1. července, začíná léto a prázdniny a také je to čas našeho dalšího dílu pravidelné videosérie, ve které budeme příkupovat akcie do VR finance portfolia za 5000 korun, tak jako každý měsíc. Nejprve se podíváme na to, jak si portfolio vede, potom, jaké akcie byste dali v tuto dobu zvažovat, vašeho a na závěr z toho něco vybereme a koupíme. S tím, že tam budou také nějaké prodeje, nechte se překvapit. Pokud se podíváme na akciový trh v podobě indexu SP500, tak nám stále roste a aktuálně se celkem blíží ke 4500 bodům, aktuálně 4450. Zda to bude pokračovat tímto směrem dál, nevím, těžko říci, stále tu jsou nějaké obavy ohledně recese, ale to už se říká dlouho, neustále se to opakuje a ono pořád nic. No a potom je tu americký Fed, který ještě tvrdil, že by snad do konce roku mohl. Ty sazby dvakrát zvýšit o nějakých těch 0,25 Pokoušet se tu časovat akciový trh s očekáváním, že by se to mohlo otočit směrem dolů, to se mi dělat nechce, nikdy jsem to nedělal a asi to ani nikdy dělat nebudu, protože mi to přijde dost riskantní. Pokud přejdeme na to naše VR finance portfolio, tak vidíme, že teď na začátku července je jeho celková hodnota 11 910 dolarů a celkové zhodnocení plus 6 před nějakou dobou totiž rostly jenom technologické akcie, ale teď se k tomu alespoň přidaly i ty ostatní sektory maličko, takže nám to trochu tu hodnotu toho portfolia zvedlo. Když si tu srovnám jednotlivé pozice podle celkové výkonnosti, tak na těch prvních příčkách tady máme hropný Excelmobil, farmaceutický Merck, na třetím místě je tady společnost Meta, dále je tady farmaceutické Ebony, 44% Apple, Coca-Cola. AMD, Shellka, Lockheed Martin a další. Naopak, pokud sjedou na konec portfolia, tak nejvíce ztrátové pozice jsou tam nově. Lékárenský řetězec Walgreens minus 45%, jsou tady telekomunikace AT&T Verizon, průmyslový 3M a realitní Medical Properties Trust. A jak už jsem říkal, budou tu tedy i kandidáti na prodeje, ale k tomu se dostaneme až v té další části videa. Toto portfolio je veřejně přístupné na webu digreen.com, můžete si ho kdykoliv prohlédnout, abyste viděli, co tam je, případně jaké transakce jsme prováděli. Odkaz najdete vždycky dole v popisku videa. A mě tady teďka zajímá velice důležitá záložka, a to jsou vyplacené dividendy, protože jsme zakončili druhý kvartál tohoto roku. Jak vidíme tady v tom grafu, tak tento druhý kvartál roku 2023 byl náš vůbec nejlepší a dosáhli jsme rekordních dividend, v tomto případě 107 dolarů a 15 centů. Jo, takže zatím ten vývoj je tady velice pěkný. V záložce dividendový kalendář vidíme, že tento měsíc, červen 2023, jun, byl velice úspěšný na dividendy. Vyplatili nás tyto společnosti Bank of America, Digital Realty, Enbridge, EPR Properties, Home Depot, Intel, Johnson Johnson, Lockheed Martin, 3M, Microsoft, Next Era Energy, Realty Income, Pfizer, Qualcomm, Raytheon, Shellka, Simon Property Group, Tyson Foods, Unilever, Visa, Walgreens, Banka Wells Fargo, Whirlpool, Waste Management, WP Carry a ExxonMobil. Z té hrubé částky jsem vypočítal čistou dividendu s tím, že pro Kanadu tedy počítám těch 25% u toho Enbridge. A vyšlo mi tedy, že výsledná dividenda za červen je 38,6 dolarů té čisté pozdanění, takže velmi pěkná částka. Doufejme tedy, že těm dividendám se takto bude dařit i nadále, protože je to fakt pěkné, když vám to takto chodí. Pokračujeme tedy do další části videa, projdeme si tu některé akcie a každé si něco řekneme a to všechno v prostředí tady té platformy XStation 5 broker XTB. Díky brokerským službám společnosti XTB můžete obchodovat fyzické akcie a ETF s 0% poplatky. A to už od malých částek jako 10 euro nebo 10 dolarů díky možnosti využívat frakční akcie které byly uvedeny jako novinka v roce 2023. Pokud jsou vaším zájmem dividendové akcie ze Spojených států, tak určitě oceníte formulář 2TV8BEN, který zamezuje dvojímu zdanění amerických dividend a budou vám vypláceny správně se sazbou 15%. Podnikání společnosti XTB je pro nás v České republice regulováno Českou národní bankou. Další velkou výhodou pro investory je jejich zákaznická podpora, která funguje plně v českém jazyce a ve slovenštině, takže se po každé domluvíte. Společnost se také stará o vzdělávání investiční veřejnosti a to formou buď online webinářů nebo konferencí, které pravidelně pořádají. Pokud hledáte brokera, který tyto požadavky splňuje, tak určitě se nebojte využít služeb XTB. A můžete si otevřít účet. Odkaz najdete dole v popisku videa. Ještě tu máme jednu věcičku a to je nový kurz Trading versus investování, který je dostupný zdarma pro veřejnost od XTB. Témata budou akcie, komodity, kryptoměny, forex, různé obchodní styly, technická analýza, případně i to, jak se proměnit ze zkušeného tradera v moudrého investora. Je to formou YouTubeových videí, které vám budou chodit na váš e-mail, tedy odkazy. A třeba pro mě myslím, že bude hodně zajímavé tady to páté video. Proč se z traderů stávají dobří investoři? To je docela zajímavé a určitě si dopustím. Pro ty z vás, které by to zajímalo, tak nechám dole v popisku videa a také v komentářové sekci odkaz na tyto stránky, kde se potom můžete přihlásit vyplněním jednoduchého formuláře a na váš e-mail vám právě dorazí postupně ty jednotlivé odkazy na ta videa v rámci tady toho kurzu. Vrátíme se tedy zpátky k těm jednotlivým akcím a jako první tady máme velké známé firmy s obrovskou tržní kapitalizací Megacaps společnosti Apple, Microsoft a Nvidia. Společnost Apple poslední dobou docela rychle roste nahoru, překonala 190 dolarů a na chvíli snad byla i tržní kapitalizace 3 biliony dolarů, anglický trilion. A jenom co se to stalo, tak samozřejmě už se tady objevují nějací blázni, kteří tomu předpovídají 4 trilionovou valuací z toho anglického trilion. Já jsem toho nevyužil, včera jsem jednu akci Apple odprodal, abych na to měl nějaký zisk. Samozřejmě pokud ta cena poroste i dál tímto způsobem, tak jsem připravený prodávat i na těch vyšších hodnotách. Já si umím představit, že by se ta akce mohla prodávat i třeba za 210 nebo za 220 dolarů s tím, jak jsou lidi teďka úplně šílení. Jo? To by mohla být taková ta hyperoptimistická hodnota. U Microsoftu je to podobné, já jsem prodal včera za 342 dolarů. Vidíte, že nám to tady dosahuje té hodnoty post-COVIDové bubliny roku 2021. Samozřejmě tehdy ještě nebyl tak populární chat GPT, to nám vystřelilo teprve až tady vlastně v tomto roce. Zda ten Microsoft půjde ještě výš, nevím, klidně je to možné, jo, tahle mánie stále jede nebo se celkem drží. Ale já jsem tedy Microsoft prodal a očekávám, že bych ho rád nakoupil zase za nižší hodnoty pod 300 dolarů, ale je možné, že si na to prostě budu muset nějakou dobu počkat, i když to mi nevadí, ty peníze jsem z toho vytáhl. To samé platí u společnosti Nvidia. Včera jsem prodal zbytek, který mi zůstal za 422 dolarů, už tedy nic nemám. Ty peníze jsou tedy hezké, dost velký zisk za poměrně krátkou dobu, jsem spokojený. No a doufám, že se tahle máně uklidní a Nvidia by se zase mohla propadnout na nějaké lepší hodnoty, kde bych rád znovu nakoupil. Pokud bych měl čekat na to, až všechny tyto firmy mi na svých dividendách vydělají to, co jsem vydělal teďka na těch prodejích, tak bych se toho možná ani nedočkal, jo, protože ty dividend tam jsou hodně nízké, takže si myslím, že se vyplatilo je prodat a rád si počkám, až se propadnou, abych si je nakoupil znovu. Kdo by chtěl posílit sektor financí v portfoliu o americké banky, tak si myslím, že dobrým nákupem za současné ceny jsou Bank of America se současným dividendovým výnosem 3% pod 30 dolarů a také Citigroup, který má vyšší dividendový výnos 4,4%. A tady ta společnost teďka také oznámila, že bude navyšovat svoji dividendu o 4% a v minulém kvartále provedla zpětné odkopy za 1 miliardu dolarů. V rámci sektoru zdravotnictví tu mám společnost CVS Health Corporation, která si myslím, že je stále dobře ohodnocena a považuji ji za lepší oproti třeba konkurenčnímu Walgreens, protože to CVS pod sebou má ještě zdravotní pojišťovnu, a jedna. dividendový výnos je tady 3,3 ale já si myslím, že je tam potenciál i pro nějaký ten růst akcie do budoucna, i třeba přes těch 100 dolarů, ale to je můj takový optimistický odhad. Mně se ta společnost CVS líbí mnohem víc než Walgreens. Jako podhodnocenou bych viděl také farmaceutickou společnost Pfizer za těch 36 dolarů, za které se teďka prodává, s tím, že dividendový výnos je tady 4,5 téměř což je na Pfizer dost, většinou se pohybuje kolem 3%, takže teďka se tady dá vychytat docela dobrý dividendový výnos na těchto akcích. V rámci sektoru cyklické spotřeby bych určitě sledoval společnost Nike. Za současných 110 si myslím, že to ještě není dobrá cena, ale jakmile by se přiblížila stovce, tak už bych klidně o tom uvažoval. Samozřejmě taková ideální nejlepší by byla alespoň za těch 90 dolarů, i když já si nemyslím, že by se tam v současné době Mohla znovu propadnout. Jo? Takže ta stovka, to bych bral jako takovou tu první hranici, kde byste se o to mohli zajímat. Bohužel, já jsem třeba tady v tom minulém roce nekoupil, když byla pod 90, čekal jsem pořád na nějaké větší propady a ono to samozřejmě nepřišlo, takže mě to mrzí, ale kdyby se to opakovalo, tak okamžitě beru. Mezi tabákovými společnostmi se mi teďka líbí za současné ceny tady British American Tobacco který nabízí dividendový výnos 8%, takže pokud hledáte nějakou takovou tu vysokou hodnotu hnedka od startu, tak tato společnost vám to nabízí. Pokud byste chtěli v portfoliu posílit elektrárenské společnosti utility, tak se tu nabízí Duke Energy, za současnou cenu si myslím, že je měrně podhodnocen, jako tu férovou bych viděl nějakých 99-101 dolarů a dividendový výnos tu teďka je asi 4,5%. Není to špatná hodnota na tento typ společnosti. Nakonec tu máme dvě realitní společnosti, které jsou v tuto dobu z mého pohledu podhodnocené a jsou to Realty Income a WP Carry. Realty Income vyplácí dividendu každý měsíc s tím, že dividendový výnos tady dosahuje 5%. To je pěkné, u WP Carry tam je to ještě o něco lepší, tady ten dividendový výnos přesahuje 6%. Ještě mě napadlo, že málem bych tu zapomněl na společnost Walgreens, na ten karenský řetězec, který se teďka propadl o nějakých 10% po tom, co vydal nové kvartální výsledky. Tam byl hlavně spíš problém toho, že jejich odhad té samotné společnosti byl tedy nižší o nějakých 40 centů zisku z nějakých 4,4 na 4 dolary. Problém je, že on se ten Walgreens jeví za ty současné ceny jako výhodně ohodnocený s tím, že i dividendový výnos teďka vystoupal přes 6,5%, což je opravdu hodně. Je tady vidět, že ten dlouhodobý trend ale nevypadá zdravě a může se tady takto jednat o jakousi value hodnotovou past. Já jsem poslouchal jejich nový earnings call a zatím je to tak, že ten management pořád jenom slibuje nějakou tu otočku, která má přijít ale nějak se to neděje. Jo? Současné výsledky zatím jsou ještě celkem OK k pokrytí dividendy, ale pokud by to stejným způsobem pokračovalo i v dalších kvartálech, tak už se klidně může stát, že tu dividendu budou muset snížit. No a pokud by jí třeba zkrouhli o polovinu, jo, tak to máte z 6% na 3% a jste tam, co je CVS Health Corporation. Mně se ta situace, v jaké se to Walgreens teď nachází, fakt nelíbí a než abych přikupoval nějaké nové kusy, tak bych raději vyčkával a nechal to prostě ten management nějakým způsobem řídit, abych viděl, co s tím udělá. Jo, případně to rovnou teďka prodat a investovat to do něčeho lepšího, třeba do toho konkurenčního CVS. Takto bychom tedy prošli tady výběr několika těch akcí, každé jsme si něco řekli s tím, že tedy všechno si monitoruji v té svojí tabulce, kterou využívám a v případě nových kvartálních výsledků jednotlivé pozice upravuji. Do té tabulky samozřejmě můžete mít přístup i vy, pokud byste měli zájem. V rámci toho také máte přístup na soukromou komunitní Discord skupinu, kde ty jednotlivé informace sdílíme i s dalšími členy. Teď tedy přichází ta poslední část videa, ve které přikoupíme nějaké akcie do VR Finance Portfolia zase za těch 5000 korun, jako to děláme každý měsíc. S tím, že tady ještě než provedeme nákup, tak tu budou nějaké prodeje a jdeme rovnou na to. Jako první prodej, to je víceméně jasné, zbavíme se celého Walgreens, prodáme všechny akcie, které v portfoliu máme, což nám vygeneruje ztrátu 45% a ty peníze investujeme do konkurenčního CVS. Já prostě té společnosti nevěřím, že bude schopná fungovat v blízké budoucnosti takovým způsobem, aby se jim to podařilo otočit a akcie třeba zase rostla. Jo, ona kdykoliv na té burze může poskočit nahoru, jo, ale já bych viděl, aby ten skok nahoru byl podložený i nějakým tím kvalitním podnikáním toho biznesu a to tam nějak nevidím a dokonce Mám i obavy, že pokud by to fungovalo tímhle způsobem dál, tak třeba i do konce roku by mohli tu dividendu snížit. No a když ji sníží o polovinu, tak si dostaneme na dividend yield, který nám nabízí současné CVS. Navíc také v tom earnings callu strašně dávali obrovský důraz na tu dividendu, že bude v pohodě vyplacena a tak dále. Jo, ale pokud si pamatuju, tak nedávno to samé úplně stejně říkali i v Intelu a víme, jak to dopadlo. Dividenda byla snížená, jo, takže. Já prostě tady těm pohádkám toho managementu moc nevěřím, proto prodáváme. Dalším kandidátem na prodej je Apple. Nechce se mi prodávat celou akci. Já bych to viděl na to, že využijeme té možnosti, kterou máme těch frakčních zlomkových akcí a odprodáme třeba jenom 0,2 kusu. Nebude to moc peněz z toho, bude to spíše taková lepší dividenda, ale to mi nevadí. Ta cena se mi zdá prostě vysoká, takže využiju to k realizaci nějakého menšího zisku a pro případ, že by ten Apple rostl dál na 210-220, tak stále budeme mít dostatek jakoby těch frakcí zlonkových akcí, které můžeme prodávat i za tu vyšší cenu. Posledním podnikem určeným k prodeji je tady Průmyslový 3M, s tím, že tedy okolo toho podniku se neustále motají nějaké ty žaloby, má tam dojít i k tomu spin nějaké té healthcare části toho podniku. Mně nějak nebaví čekat, až se to všechno vyřeší, tohle se prostě může táhnout ještě dlouho a může tuto společnost dusit na těchto nízkých hodnotách, do jak dlouho a bez jasného výsledku. Takže já ty peníze prostě přesunu někam jinam, zase realizujeme tu nějakou ztrátu, řekněme, řekněme 34%, ale já si myslím, že bude lepší, když ty peníze budou někde jinde. Dividendový výnos je tady 6%, ale otázka je, jak moc je to udržitelné v dlouhodobém horizontu, pokud na ně budou pořád vyvíjeny takové tlaky. Jo, pokud by ta dividenda měla být snížena, tak už to nebude moc dobré. 5 až 6% to dneska bez problémů dáte v kvalitních společnostech jako Realty Income nebo WP Carry. Já pokud to tedy prodám podle těch parametrů, jak jsem chtěl, tak ve výsledku nám to hodí 224,35 dolarů. K tomu dále připočteme těch 5000 korun, které každý měsíc investujeme, plus dividendu čistou za minulý měsíc a ještě nám tam od minula zůstalo 5 dolarů nerozdělené hotovosti. Dohromady tedy máme k dispozici teďka částku 497 dolarů a 59 centů, za které můžeme nakoupit akcie. Můj plán je tedy následující a to takový, že koupíme tyto společnosti. Budou to dvě akcie CVS Health Corporation, dvě akcie WP Carey, dvě akcie Realty Income a dvě akcie společnosti Pfizer. Všechno to jsou dividendové tituly, s tím, že tady u těch realit cílím právě na ten trošku vyšší dividendový výnos a tady u těch healthcare společností zdravotnických CVS a Pfizeru si myslím, že ta dividenda je jejich lepší než třeba u toho Walgreens nebo potenciálu 3M. Já jsem si tu mezi tím přidal ty nové pozice do portfolia, máme tu tedy dvakrát nově CVS, další dva kusy Realt Income, další dva kusy Pfizera a ještě dva kousky WP Carry. S tím, že nám tedy ještě zůstalo 31 dolarů, které budeme moci použít na nákupy v měsíci srpnu. OK, tak to bychom se tedy dostávali k závěru dnešního videa s tím, že jsme tam tedy prošli ten vývoj portfolia, jaké akcie by se dali třeba teďka koupit a hlavně jsme tady udělali nějaké ty změny, konkrétně ty prodeje, zrušení celé pozice Walgreens a celé pozice 3M. Je mi jasné, že mnoha lidem z vás se to nebude líbit, ale já to prostě takhle vidím a chci to udělat tímto způsobem. Jo, osobně radši budu mít ty peníze v nějakých společnostech, kde tam teďka nejsou nějaká zvýšená rizika toho, jak se vyvíjí to jejich podnikání. K tomu jsme tedy nakoupili ještě CVS jako náhradu za ten Walgreens, Pfizer jako velkou farmaceutickou firmu a dvě dividendové společnosti z Realit, WP Carry a Realty Income. Teď už tedy zbývá jenom jedno jediné a to čekat na to, jak se bude vyvíjet akciový trh. Pokud poroste dál celkově, tak samozřejmě nám bude ubývat možností, kam investovat za výhodné ceny, ale alespoň nám budou chodit pravidelně, myslím, že pěkné dividendy. Dobrá, já už se tu tady s vámi jenom rozloučím. Děkuji vám za váš zájem při sledování tohoto videa, za vaši podporu a nezapomeňte dát také odběr a like videa. Ještě jednou díky a uvidíme se tu nejspíše zítra znovu, protože to bude podobný díl, který ale bude zaměřený na ETFK. Ještě jednou díky a naschledanou. Pokud se vám líbí obsah tohoto kanálu a chtěli byste ho nějakým způsobem podpořit a zároveň za to získat něco navíc, něco užitečného, tak tady máte možnost. Veškeré akcie podniků, včetně valuací, které tu procházíme, následně evidují do své cloudové Google Sheets tabulky do které můžete získat přístup i vy. No a to za pouhých 100 korun měsíčně s tím, že máte možnost volby buď na půl roku, 6 měsíců nebo na rok. Součástí toho je také přístup na Discord skupinu. Tento přístup vám potom zůstane navždy. Pokud se vám to líbí, chtěli byste něco takového, tak mi stačí napsat na moji e-mailovou adresu, kterou tady vidíte dole, vrfinance.cz. Doufám, že vás to zaujalo a budu se na vás těšit s dalšími členy Discordu. Na závěr tu mám upozornění. Investice zahrnují rizika. Výnosy nejsou zaručeny. Každý investor by si měl zvážit, jakou částku si může dovolit investovat. Může hrozit částečná nebo úplná ztráta vašich peněz. Na výsledky má vliv mnoho faktorů. Vaše celková diversifikace a investiční horizont. Vždy investujte tak, aby vše odpovídalo vašim osobním potřebám, plánům a toleranci rizika. Veškerá videa mají pouze informační charakter. Vyhledávejte další informace, porovnávejte přístupy a vzdělávejte se.